Velrybí pička! Hele čeče, to by snad stojí špička, ne ty vole? More, dej se to suchátku, seš nějaká mach a šebestová do prdele, tam volá nějaká babička, chce asi pičku, ne ty vole? Kolikrát to mám říkat? Říká se, my jsme prostě vozy, vyleštíme staré vozy! No tak to je jasný, šefe, ne? Vyleštíme vaši staré kozy! Vyhoňte si ptáky a nesrte mě, buzeranti do piči!